začíná úplně jak nějaký čer. No, moc si nedrkejte to. Panečku rebelie. To je ono. Já se zvědavý, jestli co udělá. Můžeme odpouštět. 10. 9. Je 8 za 2, máme ještě 10. Já nemůžu počítat. To Tak jdem, tak to odpálíme. Teď. mě ta díra musí malá. To je dobrý. Jo, když pade mu na hlavu, tyva, tak se to přijde. Daňka. 4 na začátku. Na začátku není. To je magor. Ty to máš ještě, to je půl kuláve. A jo? A už to. To je blbý. To je vážně. To někdo kouká teď. Mňam. Kdo věcí. Ty to udělal.